wyjmą przy sobie ten relatywizm. A w tuhle chvíli už vedl. No, v doterajších kategoriách. Si je sen. Jednu si opatrně rozkrojíme a podíváme se dovnitř. Jednoznačné vítězstvo Maxima Čerskýho, ktorý postupuje do finále, kde to bude mať rozhodne určite ťaž. A tady je dohrání na Bobby Filipa Bruska, ktorý tedy 4 jamky před koncem vedl jen o jedinou ránu. Tohle katastrofa je naší realitou, i když se to nezdá. V jinonickém kostelíčku hřbitovním svatého Vavřince. Povel na 18. greenu, na 18. jamce, 4 pár dlouhý, 355 metrů ze. Jelena Kulpinovová, no a ta bude bojovat proti běloruské Tatianě Kaliukovej. I do přípravy salátu se sýrem pecorino a pokrmu zvaného tartiflet. Dnes vaří jídla, která mu připomínají jeho cesty.